Zdravím, tady Markéta Šichtařová ze společnosti Next Finance. Dneska nemám úplně dobrou zprávu, i když, jak se to vezme, čistě teoreticky se vlastně jedná o zprávu o minulosti, která by hypoteticky nemusela mít moc velký vliv na to, co bude. Ale posuďte sami. Každopádně, výroba aut v České republice v lednu meziročně klesla o 11,4% a je tak na nejnižší úrovni od roku 2010. Z toho výroba ve Škodovce poklesla, v automobilce Hyundai o něco málo vzrostla, ale v automobilce Toyota poklesla bez 0,4% o rovných 40%. Nejsme v tom ale sami. Výroba a prodeje aut klesají nebo přinejlepším stagnují v celé Evropě. Za celou Evropskou unii došlo v lednu k poklesu v prodejích aut v průměru o 6%. Problém vlastně vůbec není na straně zákazníků. Mezi lidmi je hodně peněz, lidé nejenom, že mají peníze, ale mají i chuť utrácet. Problém je na straně automobilek. Ne, že by automobilky nemohly vyrábět třeba proto, že nemají lidi nebo z nějakého jiného důvodu. Automobilky vyrábět nemohou, protože nemají komponenty. Je to tedy daleko širší a v podstatě globální problém. A když mluvíme o komponentech, tak tím myslíme na prvním místě hlavně čipy. A logicky, jak už to tak bývá, když po něčem je velká poptávka, když mezi lidmi je hodně peněz, ale toho něčeho je vyrobeno málo, logicky musí růst cena toho něčeho. V tomto případě tedy roste cena aut. A to nejenom nových aut, ale i cena ojetin. A protože pro českou ekonomiku nejvýznamnější je trh v Německu s ojetinami, tak dodejme, že v Německu ceny ojetin meziročně vzrostly o 12%. Když vezmu v úvahu všechny tyhle jevy a vezmu také v úvahu to, že se domnívám, že se situace s čipy nestabilizuje tak rychle, jak si mnozí dneska myslí, vypadá to, že ceny nejenom u aut dál porostou. A vlastně tím obloukem docházíme ke zjištění, že také inflace u nás pravděpodobně přeleze 10%.